Končí léto, prázdniny letní už taky skončily a tak skončila i naše soutěž o motýle. U tohohle videa bychom se měli věnovat hlavně vyhodnocení a losování výherců soutěže o motýle. Tak vás tady pěkně vítám. Na začátku léta jsme vyhlásili soutěž o motýle. Byla to vlastně soutěž v tom, nebo spočívala v tom, že každý účastník soutěžící, který se přihlásí, natočí 1 až 6 videí, jakým způsobem se učí, nebo jakou má znalost a dovednost s balisongem a pošle nám to, abychom to mohli zveřejnit u nás na Facebooku. O co šlo a co jste mohli vyhrát? Do soutěže jsme dali 4 plastové balisongy a jeden Hidden Angel balisong ocelovej v hodnotě 7 500. To si myslím, že je jako výborná cena a měla teda vás motivovat k tomu, abyste nám posílali své videa. Bylo 5 cen. Nakonec se přihlásilo 5 soutěžících. To bych řekl, že je plná účast. A proto trošičku, a teď ještě pozor, všichni soutěžící poslali po 6 videích, čímž se jejich šance naprosto vyrovnaly. Proto jsem se rozhodl, že nebudu losovat každého soutěžícího zvlášť, ale vylosuji jenom toho, který vyhraje tenhle krásný Hidden Angel. Jak to provedeme? Mám tady žrebovací pytlik a mám tady 5 jmen, abyste mi věřili, že nejsem s nikým domluvený a že to je losování korektní. Budu před váma vkládat všechny ty lístečky do žrebovacího pytliku a pak jednoho výherce spolu vylosujeme. Takže jsem kousíček blíž, aby jsme na sebe viděli. Losovací pytlik, vidíte, že je prázdnej, obracím na ruby. Tak. A vkládám do něj první jméno. Petr Čamlík. Druhé jméno. Štef Packa. Třetí jméno. Michal Právec. Čtvrté jméno Tomáš Volek a poslední účastník Antonín Novak. Tak. Zamíchám. Fakt nevím, který je který. Věřte mi. Tak a už jednou držím a táhnu. A výhercem se stává Štef Packa. Přátelé, děkujem za účast, děkujeme za přízeň a u další soutěže na skle. Čau. Ale pozor, ještě málem bych zapomněl, prosím. Všech 5 výherců a 5 soutěžících pošlete mi do zprávy vaši adresu, kam mám poslat ty balisongy. Díky.